lize na šestou pozici. Víme tady, jestli si třeba podobnými výkony neřekne o nějaké lepší angažmá. Teď ale sledujeme alžírskou akci. Nádherné nadhození! To je nádhera! Alžírsko srovnává na 3-3 a je to Benzia, který to udělal fantasticky, ale možná se u toho zranil. Nemyslíš si, že to je spíš taková ta fejková oslava? To je vlastně moderní teď od Granita Xhaky z Leverkusenu. No, uvidíme. Každopádně ta hodně vysunutá noha z tohoto šibalského pohledu těžko říci. Každopádně branka naprosto nádherná. To je móda dneska. Opravdu, pojďme se na to podívat ještě jednou. Tohle byste vlastně ani nevymysleli. Benzia nádherně, on to možná ani netrefil, tak jak úplně zprvu zamýšlel, ale